Takže já zdravím všechny holky a kluky, já jsem Legoman TV a dneska tady máme nový video, tentokrát je to zase z Fortnite a za 16 minut se nám otevírá week 10 a jo, už jsem viděl, co je tam za challenge, nebo co by tam mělo být za challenge, je to celkem lehký, celkem, neříkám, že je to lehký a sami uvidíte, co tam bude za challenge. Já se teda celkem těším a proč já vůbec natáčím tady to video? No protože my se jdeme kouknout, kde je challenge, kterou teďka prostě podle toho, jak se jmenuje tady to video, tak podle toho jdeme najít tu challenge teďka, takže tak a já vám hned ukážu teda na mapě, kde je. Když dáte mapu a najedete přímo tady na tu lokaci, tak přímo tady je. Ano, je u Lazy Links a přijde tady. Takže přímo tady se ta Battlestar bude nacházet a já doufám, že se vám tady to video líbilo, bylo to opravdu rychlý a určitě zanechte like, koment, subscribe. Já se s vámi loučím a čau čau.